Drazí přátelé, je jasný, že už je na vás trošičku vidět únava, takže víc než slovama bych chtěla tak nějak jenom tím prostě, že jsem být takovým živým svědectvím, že láska má velikánský duchovní rozměr. A v mém životě vlastně to, že jsem se stala sestrou, bylo právě, že byla ta veliká touha po lásce, která jde až za hranice smrti, která je věčná. Tahle touha mě dovedla k tomu, že jsem následovala toho, který miloval nejdokonaleji a jehož láska byla nejplodnější, Ježíše. Trvalo mi to dost dlouho, než jsem si vybrala vlastně tu kongregaci, kterou jsem si vybrala, s jejím způsobem života žít mezi lidmi a jako Ježíš se stát sestrou všech lidí. Řeknete si, obrovský ideál, to je nemožné. Je to pravda. Musím vám říct, že ve svém životě, když jsem se stala sestrou, tak moje láska měla nejdřív takovou podobu já a Ježíš. Prostě byla jsem Ježíšem úplně uchvácena. Myslím si, že tohle to znají asi zamilovaní lidé nebo snoubenci. A zdálo se mi, že mi lidi spíš překážejí. Já věřím, že asi nejste z toho skandalizovaní, protože myslím, že to je potřeba lásky té dvojice, opravdu si tu lásku prožít. Jenomže později jsem se jako s obdobím a pokračováním ve svém řeholním životě, ve kterém jako začínám vlastně svůj 13. rok, jsem si říkala, no jo, ale kde je plodnost mojí lásky? A zdálo se mi, že prostě žiju velice úzce, že se příliš začínám zabývat svojí osobou, že něco prostě neklape. A musela jsem projít určitou očistnou zkouškou během nemoci, kdy jsem si uvědomila, že jsem povolána k lásce zadarmo. To znamená milovat druhého člověka a nečekat, že on první mě bude milovat, nebo že bude opětovat moji lásku. Jako není to jednoduché rozhodnutí a není to jednoduché tuhle věc objevit. Já jsem si myslela, tolikrát jsem ji slyšela, vždyť evangelium je plné lásky zadarmo, jak to dělal Ježíš. Myslela jsem, že tomu rozumím, ale pochopit to, to chce život, to chce věrnost, to chce určitý boj. Řeknu vám takový obyčejný případ, třeba v té naší fraternitě, která je umístěna, ve které teď konkrétně žijí, je to Děčín, Výspa Čech. Žijeme tam v sídlišti, kde je hodně obyvatelstva romského a v určité dny romské děti a mladí dospívající mají zájem se s námi kontaktovat. Já pracuji jako pečovatelka v jednom z pečovatelských domů v Děčíně. Přijdu utahaná z práce a cestou v autobuse s ním, že prostě si teďka trošku aspoň natáhnu nohy a potom, že si udělám klidnou adoraci s Pánem Ježíšem tu jednu hodinu, těším se na to. Bumbác, přijdu domů, zvonek, jeden, za chvilku, druhej. A tak si vždycky říkám, Pane Ježíši, dej mi jenom sílu, abych prostě ty lidi přijala, jak by si je přijal ty. No, řeknu vám, že se mi to taky někdy nepovede. Prostě uvědomuji si, že jsem na cestě, že jsem mohla pochopit ten ideál lásky zadarmo, která zešiřuje moje srdce, která mi dává zájem o druhé lidi. Ale že to žijí jako já, prostě obyčejný člověk, malá sestra Pavla. Tak, jak jsem, se svými omezeními, fyzickými, psychickými, se svojí únavou i se svými ideály, a že Pán tohle to všechno bere, že s tím počítá, že má obrovskou trpělivost a že mě dává stále a probouzí ve mně stále tu touhu, ale Pavlo, nevzdávej to, dobře, dnes se ti to nepovedlo, ale třeba pokračuj v tom, třeba zítra to bude lepší. A já si jenom uvědomuju, že mě ty lidi čím dál víc zajímají. Ten svět taky. Dokonce celý svět, že mě zajímají zprávy z rozhlasu nebo z novin. Teď třeba bylo zemětřesení, jako my tady žijeme v krásné chvíli a někde v Turecku je prostě strašně moc mrtvých lidí a zraněných, co ty jejich rodiny a to všechno. Takže si uvědomuju, že lze to srdce udělat hodně široký. Vejde se do toho samozřejmě moji rodiče, moji přátelé, moje spolusestry, ale já věřím, že se do toho může vejít celý svět. Takže já bych vám všem přála objevit trošičku taky z téhle lásky, jako já objevuji. A to je tak asi všechno, co bych vám k tomu chtěla říct.